Ahoj lidi, já jsem Biky, viděl svůj další video. Dneska to bude trošku speciální video, protože jsem si pozval lidi, aby si zahráli tuhle mapu. A tahle mapa spočítá v tom, že jsem schoval do tady toho území jednu zombie hlavu a oni ji musí najít. A kdo ji první najde, tak vyhraje VIPčko. Zahrajeme si celkově dvě kola. Jo, a ta mapa je ohraničená takhle tím glásem, jak si můžete všimnout. A já až dolů skoro k bedroku a nahoru takhle. Jak si můžete všimnout, jest přesně tak. Jo, to bylo asi všechno, užijte si video. Startujem. A few moments later. Tak co, Louvi? No. Otevřeš to, nebo? Máme pustit? No shit, Sherlock. Stihneš to na 4, 3, 2, 1 teď? Aha. Teď. Nevadí, jde. Hele, ten týpek se jde přečet. Nechci rušit, ale už je blízko. A oni se tady jdou jako kopou. Neví co, hele. Už to tady vidí. A říkají si, ty krásto. Jsem ve studně, hele, portneš ho pryč? Louvi? Jo. Hele, a oni, ty krása, to musím už najít, už tady někdo musí bejt. Jak, kde jsou ostatní? Lomeno typu mezera. Rockly, ne, viděl Rockly, hele, ač si celulku, dobrý. Že by byla dole v Rockly a týpek, tam to určitě bude. Tak určitě. Mám, jaký to má. Jinak co tady ten týpek, ten tady bere bloky. A asi jde na expedice. Na expedici. Ale najde tady něco tuší. A je to v háji. Proč těží ten blok jenom tak mezi náma? Nevím. Je to možný, on už jí vidí asi. Najde to asi vyhrál. Ne, on jí fakt našel. Najde, máme tady vítěze. Tak to bylo hodně krátký teda. Popravdě. Rizry, kámo, to si dělá srandu. Je nám to dát sem úplně nahoru na tady ten blok, na ten ostrůvek? No tak tady je ten ostrůvek, Tak teď? Jo, a nemluv teďka chvíle. Startujeme, let's go, teďka se lidi rozebíhají. A jinak kdybyste lidi neviděli, tak celka je tamhle nahoře schovaná v tom bloku. Nevím, jestli z toho někdo uvačím, že to je nějaký ostrůvek. Ale když jo, tak to bude podle mě trvat aspoň nějakou dobu, než tam dostane, než si natěží bloky. Co? Když tam někdo půjde. Hele, týpek se teďka přiblížil tady k tomu, kde by měla být původně ta zombí hlava, podíval se tam a nic tam není. Cože? Jinak lidi, chtěl bych vám strašně poděkovat za 750 odběrů, je to naprosto super. A jo, pokračujeme dál, chceme hitnout 800 do Vánoc, takže snad to dáme. Hele, týpci teďka tady otevřou čestku a v ní je Elko. Ale tady někdo jde zase na ten jungle strom opět. Hele, Rizrik je na jungle stromě a chce se tady něco vymyslet. Podle mě on tuší chlapec. Hele, jde si přečíst cedulky. A on si něco vykraftit a Rizrik podle mě ví. Rizrik to má přečtený. A nebo ne? Ne. Nebo možná jo, on si teďka těží tady stromy. Jinak jak na tom jsou lidi ostatní v jeskyni? Hele, tady tím si kazou na droklí a něco tady vymýšlej spolu. Nikdo není v jeskyni. Ale tady Rizrik podle mě už ví. Jo, Rizrik jde na to, hele, Rizrik jde na akce. Ty jo, ten co jde. Hele, už jde. A jinak chlapi, já si obávám, že tady máme vítěze. A teď bych to rychle zničil, ne? Oh, on spadnul, to si děláš srandu. Fakt? A Rizrik se poradila, už jde jinam, ne? Tak kdyby došli tyto bloky. Jo, hele, Rizrik. Tu. Máme tu vítěze. Jej. Okay. Easy. Jinak jo lidi, ještě bych vám chtěl ukázat, že ty výhry jsou vážně legit a skutečně jsem to těm lidem rozdal, tak ty máte nějaký screen. Jinak nazdar lidi, nazdar. Jinak jo lidi, já doufám, že jsem tady ten event líbil, jestli jo, tak určitě dejte like a v budoucnu tady určitě bude plno dalších eventů. Tak je mějte se hezky a ahoj. Čus.